Rituál polního muže. Tento rituál byl prováděn celá staletí a pochází z britských ostrovů ze středověku, kde byl považován jako způsob uctívání zla, puritány a také způsob, jak uchránit domu před těmi, kteří věděli, že to, co stojí v jejich polích, není sám ďábel. Pokud byl rituál úspěšně proveden, zaručí vám rok bezpečí. Fyzického, finančního nebo mentálního. Záleží na okolnostech, za kterých byl rituál proveden. Budete potřebovat dům na venkově, nejlépe s polem. Technicky vzato vše, co je požadováno, je velká zahrada nebo dvorek. Čím větší, tím lepší. Ale úspěch přichází jen tehdy, pokud se dům nachází na venkově. Dále svíčku. Pokus k užití baterky, mobilu nebo jakéhokoliv jiného elektronického zdroje světla nebude fungovat. Světlo začne vypadávat a úplně zasne, již po pár sekundách. Což je také důvod, proč je vyžadována svíčka, olejová lampa či jakýkoliv jiný neelektrický zdroj osvětlení. Dále bude potřeba krucifix. Později vysvětlím proč. Dále hodinky nebo budík, který budete moct nosit sebou. Znovu upozorní, že mobil během rituálu nebude fungovat. Než rituál započne, ujistěte se, že je dost pozdě na to, aby kolem vás nebyl nikdo jiný než vy a slunce již zapadalo. Bytost, kolem které se celý rituál točí, se neobjeví, pokud bude přítomen kdokoliv jiný než sám vyvolavatel. Nejčastější úspěšné vyvolání proběhlo v 9 hodin. Zapálte svíčku. Vyjděte ven z domu a mezi tím, co čelíte domu, 7krát zašeptejte větu. Ale kdo bude odhánět vrány? Ale kdo bude odhánět vrány? Ale kdo bude odhánět vrány? Na 7. šepot uslyšíte spoza vašich zad. To není tu největší problém. Jděte zpět k domu, aniž byste se ohlédli za sebe. Jakmile se přiblížíte k budově, vejděte dovnitř a zavřete dveře. Nyní rituál začíná. Vše, co se ve vašem domě mohlo otevřít, se právě otevřelo. Vezměte svůj krucifix do místnosti, do které vedou jen jedny dveře. Zavřete je a krucifix nechejte v místnosti. To bude vaše místo bezpečí, jen pro případ, že by se rituál zvrtl. Ujistěte se, že všechny zásuvky, skříňky, šuplíky, zkrátka cokoliv, co se může nějakým způsobem otevřít, je v místnosti zavřeno. Pokud se dostanete do vaší bezpečné zóny, čeká vás záhuba. Vaším cílem je zavřít vše, co je otevřené, než odbije půlnoc. A zní to lehce, ale zamyslete se nad tím. Každá brašna, každé zavazadlo, každé okno, každé dveře, každá nádoba i sklenice ve vašem domě se právě otevřela. Výzvou není je zavřít, ale vše si zapamatovat. Až se budete pohybovat skrz váš zatemněný dům, všimněte si, že v koutku vašeho oka budete schopni spatřit muže, oblečeného do farmářského obleku. Jeho kůže je jako popel šedá. Nedívejte se na něj. A hlavně se mu nedívejte přímo do očí. Bát se ho ovšem nemusíte. On není polním mužem. Je pouhým poslem, jakýmsi rozočím, který dohlíží, že skutečně vše zavíráte. Bude vás následovat, ale nebude vám stát v cestě. Nedívejte se do vaší zahrady nebo do pole. Pokud tak učiníte, všimněte si, že tam stojí strašák, který tam nikdy dříve nebyl. Místo hlavy má kravskou lebku a jeho končetiny jsou až neuvěřitelně prodlouženou verzí rukou a nohou lidské bytosti. Jediná věc, která mu chybí, je hlava. Pokud při procesu selžete nebo se nedostanete včas do bezpečné zóny, vezme si vaši hlavu. Důvodem, proč jsem vám říkal,
aby se nedíval do pole, je, že si všimnete toho strašáka. A on si vás všimne také. Hned poté opustí svoje místo. Tohle je onen muž z pole. Pokud se do pole nepodíváte, neviděli jste strašáka ani jeho původní místo, budete mít na dokončení rituálu čas až do půlnoci. Pokud jste si 100% jistý, že vše ve vašem domě je zavřené, jděte spát. Po dobu přesně jednoho roku budete mít garanci absolutního bezpečí ve všem, co uděláte. Tedy záleží na čase, kdy se započal rituál. Pokud jste začali 3 hodiny před půlnocí, budete mít garanci jen fyzického bezpečí. Mnoho lidí se tímto způsobem prodloužilo život, jako například pacienti s rakovinou a staří lidé. Pokud jste začali 2 hodiny před půlnocí, nebudete zabezpečeni jen fyzicky, ale také finančně po celý rok. Můžete odejít z práce a nikde nepocítit nedostatek peněz. Ať už vyhrajete v loterii nebo lidé kolem vás, prostě pocítí potřebu dát vám věci zdarma. Ovšem, musím vás varovat. Budete si muset zosnovat plán dříve, než přijde konec roku. Vaše bezpečí se časem ztratí a s ním i všechny finance, které jste vyhráli. Raději si zajistěte nějaký biznis, neoprovejte chytrou investici. A nakonec, započnete-li rituál hodinu před půlnocí a nějakým způsobem se vám povede ho dokončit, což pochybuji, budete zcela zabezpečení ve všech směrech na celý rok. Žádná z vašich akcí nebude mít negativní následky. Osobně vám radím, nedělejte nic nemorálního. Ale povede-li se vám za jednu jedinou hodinu zavřít všechny krabice, sklenice, dveře, brašny, zásuvky a skříně, tak si dělejte, co se vám k sakru zlíbí. Pokud jste se podívali do pole a uviděli toho strašáka, ničím z toho obdarováni nebudete, ani pokud jste celou akci dokončili. Podíváte-li se ven, polní muž opustí své místo. Podívá se na vás a rozběhne se. Máte maximálně minutu na to, abyste se dostali do vašeho pokoje bezpečí. Vběhněte dovnitř a zamkněte se na několik západů. 2x zkontrolujte, zda je vše zavřené. Nechcete, aby se dostal dovnitř. Budete muset vydržet škrábání a drápání na dveře. Zlostné výkřiky hrozeb a sliby milosti, pokud mu otevřete. Cokoliv řekne nebo udělá, neotevírejte. Není za žádných podmínek možné, abyste opustili vaši bezpečnou zónu a mohli mu čelit. Hodně štěstí. Zůstaňte bezpečí.